Počkej, já chápu, že jsi nervózní, ale nezapomněla jsi kufr? Dělej! Nezapomněla, já... Já nejedu. Cože? Co blbneš? Babička jde za 3 dny na operaci. Až se vrátí z nemocnice, tak bude potřebovat, aby se někdo o ní postaral. Co jsi nevěděla předtím? Ona mi to chtěla zatajit, ale... Já ji přece tady takhle nemůžu nechat, teď já bych si tu Ameriku ani neužila. Co budeme dělat? Letí nám to za 3 hodiny. Leď sám. Nevyčítej mi to, prosím tě. Ne, já bez tebe nepoletím. Pro tvoji práci je to důležitý. Já jsem tam chtěla letět hlavně kvůli tobě. Či babičce by to bylo, ale sobecký. Kristý, já to zruším taky. Já myslím, že se to dá nějak zařídit. Ne, určitě ne. Já jsem ti říkala, že nechci, aby ses kvůli mě obětoval. To zvládneme, uvidíš. Ty na mě počkáš? Jsou to 3 měsíce. Počkám na tebe třeba 30, jestli to bude potřeba. Promiň, že to tak komplikuju. Ne, neomluvuj se, já to chápu. Třeba to s babičkou bude dobře a já za tebou budu moct přiletět aspoň na návštěvu. To by bylo skvělý. Miluju tě. Miluju tě. Já tebe. Prosím tě, užijeď, teď ti to neuletí. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.